Čauko lidi, vítám vás dneska na mém kanále a dneska si dáme přes starý skater. No tak chtěl bych vidět finger na fun a chill. Takže zadáme Markovi a dáme si brief flip na fun. Já mu zadávám. Takže tomu Markovi a zkusím mu zadat tady umbrellu ve funboxu. Dal to. No, tak když Malky má tak rád 3-6 zvládá, tak si to dá přespát. Cítím, že se do toho chce. Takže zadá Markovi Radius to Bank Buttercup. No, tak Radius to Bank Malky, tak co bys chtěl? Pentalip? No, takže já Markovi zkusím zadat v Radiusu. Co tam děláš? Pre-vape. Mám v píči kolobežku. Dezolátní stav. Rok, ale vypadá. Dobře. No, tak já zadám Malkymu v Radiusu. Těžko říct. Dobrý double. To je pro tebe rozezdovka. Je no. Takže zkusím Markovi zadat kickles tady do bangu. Víš, jak to dopadlo? No ale 2 pokusy a 2 na záda. No tak zadám Markovi vybar tady na ten bank. Zadávám. Ještě jednou, nebyl jsi slyšet? Buttercup Radius to Bank. Dobře. Takže zadávám Markovi tamhle v tom Radiusu umbrellu. Tak já zadávám. Zkusím brief tam. Takže zadám Markovi, tak mu zadám Feeble Smith Bree. Tak já zadávám Malkusovi summer flip přes fan. Tím, že je to poslední trik, tak to musí být zákechný, když on to má na litry, ten čurák. No. My se s váma loučíme. Bylo to dobrý, užil jsem si to, vypadalo. Bylo to dobrý, doufám, že se vám to líbilo. Nasazujte tam lajky a odběr, budu rád za to. A pak se těšte určitě na další nový video ode mě.